Oh, máme Dvorsa na týmu, to ani jsem si nevšim. Good game. To ano, ty vole, kdyby bylo 30 banů na hru, tak je to ideální asi. Se zbavíš všech těch. Zbavíš se všech těch Kesedinů, Mastery hráčů, Rengarů se zbavíš, kámo, Kiany se zbavíš, že jo. Seta vyškrtneš, které je teď broken? Ne, protože prostě Set a Senna jsou třeba broken, nejsou otravní, že jo. Jest to v Blood, proč ne Sudden Impact? Protože Sudden Impact využiješ jenom jednou za uherák, na Akali. Jest to v Blood je mnohem lepší. Když vypadáš na Akali 100%. Na Zoe hraju Sudden Impact, protože účko spamuješ docela dlouho, ale i tak je to docela waste, protože to scaluje ta runa na Zoe. Dělám na videu, který jste taky hodně chtěli, který by mělo být sobě dokončený. Už v podstatě začal pracovat i Brexy, já musím udělat voiceover v pondělí, prostě to musím stihnout nějak. Doufám, že to za hodinu budu mít, i kdybych měl o hodinu později zapnout stream, chápeš? Ještě netrefil jediný shuriken, lol. Oh, první shuriken! Oh, fuck! To bylo bad. To jsem možná malinko přehrál. Ho, ho, smack flag! Okay, tak teď to budu mít trochu těžší. Nedá se nic, tam jsem neměl jak oběhnout, leda, že bych to rovnou flashnul. Tak budeme hrát proti double buffu, to se nedá nic dělat. To já do báze nemůžu, víš to doufám. Ztratím waveu, já nebudu ztrácet waveu, to raději zemřu. Prostě to risknu, jakože whatever. Okay, já to zkusím nějakou hrát, jestli dostaneš šestku, jak zemřu, nevím kolik z tebe dostal expu, kámo. Okay, good job. Dobré, gang. Vidíš, zvládli jsme to hezky. Úplná pohodinda. Jsem si nechal trefit shurikeny a nevzal jsem poušiny, protože jsem byl koky. Okay, buddy. Chudák, ten už bude asi hodně tiltnutej. Já nevím, co dělá, proč mi prostě nedal lůčko. Myslím si, že tady mě mohl hrozně jednoduše obehrát. Nebo obehrát, no. On by stejně zemřel, ale mohl mě zkusit trainout. Ne! Nechci! Okej! Ještě si nabídneme kill tady. Víš co, kámo? Vydeš mi prdel. Yo, Spunky, what are you doing, dog? You sniffing ass. Výborný joke. Oh, děkuji mnohokrát. Jsem rád, že můj humor vás baví. A já jsem vždycky chtěl být k smíchu, takže jsem rád, že ze mě máte takovýho komedianta. Víš, jakože říkám věci, lidi se smějou. Jsou to různý vtipy, jakože humor, chápeš, ne? Jakože super. Trochu se pobavíme. Moje šaba! Co Akali schvátí, nikdo nenavrátí. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Seš divný. Blendista gifted a pěr jedněch sub toto majky. Ta mrtvola si za to může sama. Okay, go. Ne, já to netrefil, ale tak to nevadí. Vidím, a tu zonu, pokud se nepletu, jsem ani jednou nepoužil. No. Ale tak jako dlouho se mi nestalo, že bych ukončil hru a měl už sebe 4 litry, že jo? Jak vůbec můžeš cítit chlast po včerejšku? Já ho necítím, já ho piju jenom kvůli tomu, aby mi nebylo tak blbě, protože mám v opici. Takže u toho usrkávám pivo jedno. Ani nepiju chlast, jenom usrkávám jedno pivo. A je mi o něco líp díky tomu. Není mi úplně nejlíp, dobře mi asi dneska už nebude, ale... Víš co.
Ne, díky, radši knihu. Dobře, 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 nebudu vás nutit, hoši, jo? Já jsem vám jako chtěl pozvat k věci, kterou děláme, kterou sleduje většina legendárních českých scény a která nějakým způsobem podle mě zajímavá, hodnotná. Ale pokud nechcete přijít, tak je to v pohodě. Nemusíte mi psát, ne, já tam teda rozhodně jakože nepřijdu. Já se raději budu dívat na Solo Queue. Jo, tak dobře, tak se radši koukejte na Solo Queue, jo, to je v pohodě. Stejný, jak kdybych vám řekl, tak si užijte Vánoce, a vy jste mi odpověděli, no tak to teda v žádném případě. Jo, já si Vánoce užít nechci. Jo, já budu nasranej, vole, doma ožralej sám. Ne. What the fuck, můžou mě ti minioni přestat pronásledovat přes celou mapu, prosím. Okay, máme to. Sebrali jsme flash. Máme ignite. Mu to ještě freeznul, takže se tolik nestratí. Ale i tak jsme na tom dost v pohodě. Dry Counter Gang ještě od té Vi. To pomohlo taky samozřejmě. Okay, tak nic. Tady tenhle ten build je v tomhle tom úplně super dobrý. What? Jak můžeš zemřít na toho Zeda, šéfe? Já myslím, že Zed nedokáže třeba zabít Daria, jako. Já myslím, že Darius zabije Zeda vždycky, jako, ve všech případech. Kdo hrajete Daria, tak klidně napište, jak ten matchup je, ale... jako... Vole, dobrý kvečko, podle mě. Ne, že bych byl třeba malinko boostnutý. Aha! Okay, on se za mě obětoval, and I will always love you. Ne, nejde. Oh my god. Ok, jeden flash, druhý flash, Nautilus MVP. Takovej rape, dude. Viděl jsi Opatovy stories? Ne, neviděl. Já Danička sleduju na Instagramu, ale ne takovým způsobem, že bych jako musel úplně všechno, co se kdy stalo v jeho životě, tak vidět, takže... Hey God! To bylo clean, pojď! Nádhera, konečně jsme mu dali přes hubu. Pojď jinda. Pojďme pomoct tady. A to pojebal. Woo! There we go, buddy. Okay, menší pouk. A bylo hrozně pozdě. Zmrdali backline a oni tam dva stakli do keře jenom proto, aby mě zabili. Takže si tady vpředíme tu kvadru. Mám ho. Dej to sobě. Ty vole, nemám damage. Okay. Máme to. Já vím, že tady je ten Zed někde ještě. Ne! Můj bože. A konec. Je, tak ještě ne, možná. A fuck, to jsem měl trefit. Nikdo finish, no.